Advent je časem setkávání. Proto jsme opět navázali na dlouholetou tradici vánočních jarmarků na naší škole. Pro návštěvníky si žáci se svými pedagogy na budově Mlýnské i Masarykova připravili celou řadu vystoupení pěveckých, pohybových i divadelních. Vidění je zajímavá ukázka modelu robotiky, své pásma mají děti z hudebního kroužku i sbor Arieta. Že by se dalo někde chvíli plést, třeba na autobuse, zastávce nebo v čekárně u zubaře. Nebo potně v kině. Teta prostě ráda plete. Plete svetry. Dramatický kroužek nacvičil popletenou pohádku pro nejmenší. Během jarmarku si rodiče mohou zakoupit drobné výrobky dětí, je připraveno sladké občerstvení i slaná ochutnávka, kterou připravili pracovníci školní jídelny. Kdo se rád s námi zapojí do nějaké aktivity nebo rád vyrábí, mohl navštívit jednotlivé vánoční dílny, zaspívat si společně s dětmi karaoke, využít andělský fotokoutek nebo vyzkoušet některou z vánočních tradic. Doufám, že vánoční jarmark pro ty, kteří jste se dneska zastavili, byl příjemnou chvílí společného setkávání a dovolte, abychom vám popřáli krásné prožití vánočních svátků za celý náš tým pedagogických i nepedagogických pracovníků Základní školy Mlýnské a Masarykovy.